Tak, ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemne. Dneska budeme to hrát Paltro, je to stejně na Steamu, je to demo verze, já to ještě nehrál, nevím moc co jde, ale už podle ukázku to bude něco s kartama, pokud to nebude zase taková ta, já tu hru vůbec neumím, ale jak vždycky na počítačích byla ta hra s těma kartama, jak se tam přidávali z jednoho balíku do druhého. No to je jedno, já nevím, jak se to jmenuje, nebudu se tady ztrapňovat. Jimbo. Mám použitě ve hře. No, super. A to jsem všechno asi přeskočil. Tak, jsem zdravý. Jej, to není ale. Aha, že to je pokr. Jo, to je full house, dva páry. Tak to vím, jestli to pokr. Nebo jestli to nebude. Ale já mám jak moc karet, ne? Je takhle, co tam? Thank you.
tě podívám, co je tady. Kolekce. Žulíky. Booster pack. No, zkus sami, uvidíte, jestli vás to bude bavit, jestli vás to osloví nějak. Tak jo, myslím, že tady to můžeme ukončit. Děkuji, že jste mě sledovali. Dejte odběr, like a u příštího vás vidíme. Tak jo, ahoj.